Čes lidi, tady je NeoCZ a vítám vás opět u našeho dalšího videa z Exitu. Mondík. Dobrý. A dnes jsem se tak nějak jako rozhodnul, že po minulým meteoritovým šílenství jsem tak trochu pokračoval. Pamatujete si, doufám, na ten meteorit, který dával dárky, tak výborný, prostě já jsem to tady tak trochu s tím meteoritem přehnal, ale nevadí, napadlo nám toho fakt hodně, jako minulé to je fakt jako díra, tamhle to jsem ještě nevytěžil, tamhle to je vytěžený, tady to je vytěžený, tady to jsem zařídil. No a dneska uděláme takovou šílenost, protože vyházíme tady ty voka, prostě totálně uděláme tady meteoritovou záplavu meteoritu. Sakra, to je debilní. No nic, uděláme tady pořádnou záplavu meteoritu. No a to teda jako to bude něco. Jo, dobrý. Já jenom myslím to, jestli je jako to funkční, jak vám to vždycky píše ze začátku, tak já jsem to úplně přehlíd. No dobrý, takže dneska uděláme totální záplavu meteoritů. Takže připravte se, pozor, prc, bum, prc. Sem. Já odsaď zdrhám, do prčic. Tak a vlítnem na to. Jdeme si vyzvednout dárečky, protože je to celkem zdarma. Znáte to. Když je něco zdarma, tak proč toho pořádně nenabrat, že jo? Tak. Tak vidíte to zase. No, teď by z toho mohl padnout ten creeper. Sakra, tohle to na tom přesně nenávidím. Tak, necháme ho, ať chcípne. A mrkneme se na další dárečky. Nice, naprosto luxusní. Ty pojď ke mně, protože ty se rozpustíš. Tak, vrkneme se na dalšího. Vidíte to, jak se to vyplatí tak trochu zneužít těch meteoritů. Zovíte doprava. Tak, další. Předtím to teda bylo o hodně luxusnější, teda jako. Co si budem povědat. Fakt jako luxus, luxus za luxusem, buxus za buxusem, a to jsou zase stromy. Tak no, tohle to už, taky není tak špatný. Ono je to jako v podstatě zadarmiko, znáte to, prostě proč toho nevyužít, sakra, teď je to zdarma, ne? Tak. Ještě vám poštou dárek, tyjo. No, tohle už se mně začíná líbit. To je ono, takhle pokračujte. Tak, co tu máme dál? Jo. Tak, ty pojď ke mně, zlato, mrknem se, co v tobě je. Jo, nice, vidíte to. Vidíte, jak je to luxusní. Vyvolat si takhle pár těch. Totálně zadáčo. Nic vás to skoro nestojí. Tak to jsem nepochopil. Sakra! 6 obsidian. Tady to je zajímavé. Musíme rychle do toho. Čisto tamhle. Do prčic. Musím něco vymyslet. Vymýšlej, jo, už vím.
Ty vypadni do inventu. Pojď sem, pojď sem, pojď sem. Tak, ty vypadni. A jde se. Tady to bude od teďka Danger Zone. To je tady, hodlám prostě totálně meteoritit. Ty mám jich ještě 16. Nice, víte co, to je takový to lákadlo, úplně brutální. Tak pojď. Gnoze. Tak vidíš. No a pak to tady zase za kamerou budu muset vytěžit. Ale to už je jiná práce. To už je co trochu jinýho. To se jako ještě dá. Tak, ty pojď ke mně. Ty si ještě nevychlad. Tady to je. Aspoň, že se tady z toho nespawnuje ten Nitro Creeper. Proč já mu říkám Nitro Creeper, kde jsem to sebral? Tak jo. Gnoze. Nice. Tak vidíte co. A to si stačí jenom v podstatě zavolat. Něco, co děláte třeba denně, víte co, pro pizzu, prostě pod sem. Dovez mi to a to. No takhle já mám přímo z násilku pěkně z nebes, je to doma. Ještě to tady nějaký pátek vydrží. O, respektive nějaký časek a bude to vyřešený, tak. Samozřejmě dneska nemáme na plánu jenom tohle, jak jste určitě asi zjistili. To je takový tu nabrnka. A ještě nám toho zbývá. Víte co, takový to rozbalování dárku, kdy je to úplně luxusní. Nic pro to neděláte a samo to přichází, ano. Jako taková ta lenost prostě, znáte to. Minule právě jak jsem na tohle přišel, tak jsem nemohl odolat, až vám tohle to ukážu. Nemohl jsem to samozřejmě udělat za kamerou, si to takhle vyvolat, protože by to bylo vůči vám strašně nefér. Abyste přišli o takový dobrodružok, kurva, obsidian. No nic, omlouvám se za to zprostý slovo, ale tohle to je fakt jako hnusný. Tak, poklady, poklady, další poklady. I love it. Tak, sakra, další pod sem. No nice, to ale, nějaký místo se tady vždycky najde. Vyprázdnit si kapsy a vlítnou na to znova, ne? Tak já budu sázet vedle sebe. Ty jako lopatky, všechny možný kraviny, ptákovin od A do Z, to já prostě jenom protože je to zdarma. No to si děláš srandu, ne? Další meteorit. Tak to je dobrý. Tam byly ty helmy. Ne. Tak ty pojď ke mně. Vidíte to, já už prostě nebudu muset dělat nic, jenom si prostě jako zásilku, víte co. To je paráda. To bude prostě jenom si zavolám, sice to zrujnuje dnu, sice to zničí dost velký kus krajiny. Ale jako za to to stojí. Já si myslím, že je to dost luxusní. No pokud mě to nespadne na barák, tak to bude luxus. Tyjo. Na dílka jak o Vánocích vám řeknu, nebo ještě lepší. Tak jo. Já, ono to na mě utočí. Otravná ještěrko, chcípni. Tak. No. Já myslím, že bychom s tím blbnutím mohli přestat, protože tohle bylo takové jako odvázáníčko, chápete?
No to je to, no prostě jenom se odvázat lehce, ale zase to nesmíte přehnat, protože jako zase rozbombardovat tady tu krajinu, to už jsem sice udělal, ale nemůžu to s tím úplně přehnat. Nebo aspoň pro dnešek, víte co, musím se nechat taky něco na příště. Když už tady to je profláklý, tak musím vymyslet něco lepšího. No nic, mezi tím vám ukážu takovou novinku, já už jsem si říkal, že už, jako už další čas, kdy to asi tak udělám, ale došlo na to až teďka. A to, že jsem přesunul tu pec a udělám asi první nějaký výrobek, už jsem totiž zjistil nějak docela dost solidně, jak se s tím manipuluje. Takže celkem happy. No, tak jako jde to, no. Jo, tady je ta česta. Tak já do ní naflákám tady ty všechny možný kravinky a ještě ten baťoch. Tak ještě tohle. No a jde se spát, najíme se a já vám... Ne, nenajíme, jaký spát? Tamhle. Pojď, hvězdičko má, milovaná. Je doma. A ještě celá. Luxus, ještě to není furt, nebo díky bohu, že jako to není ta esence. Já zdrhnu snad každému tvorovi tady. A jak je to lehčí než like slash mine. Zkušení Minecraftáci už ví, o čem asi mluvím, že jo. Takže, jídlo. Jídlo, jídlo, jídlo. Dneska si vezmeme něco suverénně dobrýho, třeba tohle. Glowing bread. Tak, zavedl jsem si sem žebřík a to z jednoho prostého důvodu kvůli tady té třídírně, protože si to nechci jenom tahat nahoru. No a přesunul jsem si sem a ještě jak jste mi radili, tak jsem si zvětšil pec. Mám to teďka já nevím, na nějakých 3, raz, dva, tři, šest, no, nějakých 18 políček. A je to, mám tady ze strany takhle, kdybych náhodou potřeboval dělat nutně dvě věci třeba, tak tady mám takhle ještě další dvě, tady vidím. Už jsem si tady udělal, jak vidíte, mám tady všechny možné stolečky a kraviny všeho druhu, no. Tak a začnem. Já si myslím, že bychom teda jako mohli začít s tím, že já tady hodím ten kobl. Tady mám lávu připravenou. Řeknu vám, tyjo, vyplácel jsem na to fakt jako hodně železa. Tak, já si tady ty vytáhnu. S tím, že ne, já si sem budu dávat tyhle ty a tady budu dávat tohleto. A ještě se zbavím toho. Tak. Vezmeme si tenhle a vezmeme ho. Pak tenhle, vezmem ho. Pak tenhle, vezmem ho. Ono je to celkem složitý, omlouvám se, ale aspoň o nic nepřijdete. Tohle je nějaká debilita, jo, to je ten jejich blbost nějaká, zase. Tak, tohle to už mám, tohle to si vyrobím, zase nějaký ten zmetek. Tohleto. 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 To pečic. Jo, tak takhle se to vyrábí. Jaj. Já jsem to hledal furt, jak se to vyrábí. A furt jsem si myslel, že je to tohle. Jaha. Tak nic. Učil jsem skončil. Tohle a to je... Jir. Tak, tady ten ksichtík. Násada od sekery, jo, to stojí víc kamene. Tak, a rovnou si skočíme dolů. Vezmeme šutrák a vezmeme dvě základní věci. Vezmeme si toho, já nevím kolik, ne, počkat, kolik to je. Vezmeme si toho tak na tři, tři a ještě tři. Raz, dva, tři, čtyři, tak. Vyrobíme si z toho kostku. Kostky,
Pardon. Protože tyhle ty block of aluminium se roztaví v té peci. To se nedá. Sakra, no nic. Tak to tady necháme. A pak si vezmeme Cooper. Já myslím, že Cooper blok snad ne. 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 Škoda, že to nejde. Tak zbytek doladíme Cooperem. Pak si vezmeme teda ten šutrák. Vezmeme si ho tak, to by mohlo stačit. Hodíme ty zmetky, dáme home. Jo. To je home. Tak. Welcome home, no, co za 007. Děkuji, děkuji, děkuji. Tak. Ne? Jo. To nevadí. Takže. Už se nám to tady taví. Potřebuji, aby se to dostavilo celý. Tak odkam já to dám? No, já to nadu zatím sem. Hodil jsem tam stack kupru, tak jako... Zatřídíme. A teď tam hodíme stack alumínia, ať je to vyřešený. Tak. A mezi tím to doděláme. Super. No, ani že to repravím. Jsem fakt nevěděl. Tak, prskneme to sem, vyměníme za ty tři a jdeme. Násada od sekery, super. Sem to naházíme. Tak tady ten křížek, ten jsem dělal. Jsem nedělal. Tady ten creeper face, to už jsem dělal, já tam nějaký přeházený. Jo, ne, já to jedu blbě, tak. Cedulku. Tady to jakýsi padlo. Tohleto, to ještě nemám. Kosu, to ještě taky nemám. Tohleto, to taky nemám. Tohleto, to... To asi nejde. To si dám stranou. Tak, máme tady tyhle ty věcičky. Velice užitečné, mimochodem. Co to dělám, sakra? Já to alumínia musím dát víc, vlastně. A to má být nějaký tři kusy alumínia. Má být víc alumínia. Jo, říkám to dobře snad. Má to být třikrát alumínium, aby vám vzniklo tady to molten, tak musí vám vzniknout víc alumínia, tak musíte mít tři takhle alumínia a jeden kupr, jakože. Jo, tak a teď už to bude vyrovnaný. Nebo že bych si toho udělal víc, když už jako... Tak jo, narveme si to všechno sem. Do inventáře. Tak. A máme toho tunu. A začneme s vypalováním. Takže, máme to takhle jeden plech. Pěkně. To je další forma. Takhle další plech. Takže já bych už je jako nějakým způsobem mohl třídit. Tak další. On se to pak hodí, protože vy si z toho uděláte odlitky a pak ty zbraně, že jo. Tak.
Prc. Hlava sekery. Jak to tak vidím. A rovnou si nějakou asi zbraň i uděláme, já vím, že zase nudný díl. Ach jo, já jsem odsaz. Zase dělám další nudný díl. No nevadí, no, tak co se dá dělat. Sakra. Pé stejný. Tady to mám, tady to nesnesu. Tak, velký kříž. No to je něco. Creeper face. Tak, tak. Velký stick. Tak, pojď sem. Ne, nebo že bychom si, no, radši si to uděláme příště, protože já si tady udělám strašně moc tý věci, nechám si to prostě dlouho pálit. Tak, hodně to hlavně nechám pálit, tak. Tak pojď. Ty formičky jsou fakt jako důležitý, protože pak si vylejváte z různých, já nevím, třeba hlavu sekery a třeba z diamantu, já nevím, nebo jako... Jak to je úplně přesně, ale je to nějak tak, myslím, no. Třeba tady dostavíte diamanty a pak sem stačí prcknout jenom tady tu formičku z toho divného materiálu, z té slitiny. A už to jede. A už si uděláte vlastní prostě to. Je to otrava, já uznávám, mě to taky extrémně nebaví, co se dá dělat, ale je to potřeba a chci, abyste jako o tom věděli co nejvíc. Ne, zase jsem si vylil samotnou desku. Jaj! Malem bych zapomněl na jednu dost důležitou věc a to, že jsem musím plácnout obyčejný ingot. A vylejt to. To máte kvůli různým věcem. Tak asi to není stejný. Ne, je to asi stejný. Ale nedá se to stakovat, tady to se dá stakovat. No nic, no. Co dál? Tak třeba tohle. Vyrobíme si to z nějakýho drahocenného kovu. Třeba. Tak obětujeme diamanty. Vezmeme jich rovnou stát. Ať nejsou průšvihy. Problémy. Sakra. No jo, jenomže já budu muset... Já si z toho udělám bloky. Já to musím celý vylejt, abych do toho mohl pustit další látku. Tady máme takový krásný blok. Tohle bude průšvih. No nevadí, snad to nějak přežiju. Tak pálí se to nebo? Tak diamanty asi nepůjdou úplně. Takže diamanty mě nesežereš, jo. Tak fajn, jsem nakrknutý. Počkat, co tady jde? Co tady všechno má za části? No jo, tohle. Jak mě to tam nechce najet. Co tu máme za zbraně?
Tohle ne, já potřebuji sekery, mně se líbí sekery. Takový ty pořádný, dvouruční, já asi nevidím, nebo já už nevím. Tady. Obsidián. Wow, tak to by mohlo být nezničitelný. Do toho jdu, do toho jdu. Tak vezmeme si obsidián a jdeme z toho dělat sekeru. Tak pojďte. No jo, ale já mám ještě venku vlastně obsidián. Prvně skočíme. To není žádný snad extrémní problém. Ty bys toho tak šel udělat armor. To by bylo úplně luxusní, víte co, vylejt si armor. Tak pojď. Pojď, kluku. Kluku, buku. Ne. A proč jsem to vlastně šel? Obsidian, jo. To je home. A jakou to máme barvu? Ještě se to pálí. To by mě zajímalo, jak vypadají bloky obsidianu. Tak. Já jenom zkouknu, jestli nehraju na peaceful. Ja, aspoň, že easy. Tak jo. Tady jde úplně roztavit na všechno. Paper. Mačeta. On tady nějakou rukojeť. Potřebuji nějaký rukojeti. Rukojeť, jestli to je někde. A to je asi jedno. Tady ty meče a na ně potřebuji to, to a... Jo, jasný, tak. Máme obsidian. Luxus. Pal to tam, babí, pal to tam. Tak, a co potřebujeme na tu brutal palici? Takže potřebujeme tyhle ty ksichty a sekeru a tu násad. Takže potřebujeme ty ksichty. Potřebujeme dvakrát a tu násadu. Teď já ji tady nějak extrémně nerozpoznávám. Ta asi ona. Ne, není. Počkej, že bych ji nevypálil. To ne. Tak asi jo. Stonehammer. Hammerhead pattern. Mám tady hammerhead pattern. To snad to bude ono. Já už si budu muset udělat kladivo. No to teda jede rychle. S tím, že teda tady to tam musí ještě jednou. A uděláme si úplně ultra sekeru. No jo, no. Obsidian je obsidian. Koho by to nelákalo, víte co, taková nezničitelná, úplně luxus sekera. Ale je zajímavý, že ve hře nejde obsidian skoro jako i nezničitelná věc, že jo, a tady jako... Tak... Tohle... Tak...
Ne, napíšeme battle. Ne. Super. Test jedno. Jo, dobrý. Tak by, já myslím... Ty krásu, no to je ještě hezčí. Jo, do toho jdu. Kolik je tam toho? Sakra. Tak jdeme vařit další obsidian. Ne, to ne. To by bylo hnusný, to by bylo hodně hnusný. Rozkopni to, tak. Tak jo. Jde se nám vařit obsidián, doufám, že se vám tenhle ten díl bude jako tak nějak líbit. A já jsem mezi tím připraven. Takže, chce to tyhle ty dvě, křížek a to. Takže, tyhle ty dvě, to je tohle. Pak to chce tu hůlku a ten velký kříž s tím, že... S tím, že ty zmetci budou dvakrát. A co má? Rainford, nevím, co to znamená. Tak ta se potřebuju dodělat. Nesmí to, nesmí to, nesmí to, nesmíš. Si nějak můžu spálit, nebo něco takového, říkal kámoš. On už, on jako Hexy taky, víte co, prostě milovník, jako já. Ten je prostě do toho taky blázen. Omlouvám se, jestli tě urazím, pando. To je mě na nic. Tak, tady na tom zůstaneme a vytavíme si zbytek. Tak pojď. Tak, křížek, kolečko křížek. Ne, já chci tu prostě bojovou sekeru. Mě zajímá, jestli se dá, jak víte co, jak křížit luxusně, víte co. Jakože bych udělal na půl prostě mutanta, já nevím, s nějakou... Tak, kde se kovat? To, to a to a to. Já nevím, třeba zabiják. Zombie zabiják. Nice. A normální meč. Čekat chvilku. Tady ten obyčejný styk. Jak on se dělá obyčejný styk? Jak se dělá obyčejný styk, no? Taky kordy. Tak jo. A co bych to byl za toho, za hráče, kdybych to hnedka nešel zkoušet. Tak jo, naše dvě bojové věcičky, uvidíme, jak moc jsou luxusní. Vezmeme si chleby. Vezmeme si... Ježiš, zase to Cčko. Je strašný. Mě jednou zničí. Vezmeme si takhle krásně tři bágly. To ale... Kdyby tam šla i helma. Nepočkat. To můžu zkusit, snad mě to, ne, snad to nebude. Nejde. Chytrá věcička. No dobrý, takže co bych to byl za hráče, kdybych to hnedka nešel vyzkoušet, omlouvám se, jeden komentář mě tam zněl jasně, prosím, Neo, netoč tak dlouhý let's play, cca 20 až 25 minut, já vím, soráč, vážený divá, vážený diváku,
Já si přesně nepamatuju jméno, myslím. Jo, už vím, kdo to byl, ale to je nepodstatný. Omlouvám se ti, vážení diváku, ale prostě vzrušující události se prostě poručit ti nelze. A další aluminium, to hnedka beru. To je předtím, ty na to narážíte všude a neberete to. Cooper, Cooper, Cooper. Teď, když prostě potřebujete z toho udělat, já nevím, bohuji co, tak to najednou tak nudně potřebujete. Tak jo, a vlítnem na to, ať to stojí za to. Na ty vyzkoušíme. Zombie skill. Kill. Killer. Lava. Zabiják zombíků. I když tady to určitě zombíci nebudou. No nic moc jako, ještě, jestli třeba jde enchantnout. Co je? Co to dělá? Jo, to dělá skok a nějaký ještě kravinky. Mohlo. Nakonec zjistím, že to bude úplně napret a budu z toho mít akorát zkaženou náladu. To ubírá málo, ale asi se to moc neničí teda, já nevím. Nevím no, nevím co si o tom mám myslet. Nic moc, tam nic není. Tady asi taky ne. Tak, lezem dolů. S tím, že teda jo, tady to je celkem fajné, ale není to tak, není to účinný, to nezabíjí pořádně, nebo já nevím, tak nějak enchantnout ještě třeba, to by bylo dobrý. Štěvně, že tam nejdou tam i diamanty. Tady to je účinnost sama, to je... To je prostě účinnost stoprocentní. Nic víc. To je prostě na dvě rány, zmlátit tady totálně do krve. Tak ty do mě budeš mlátit, skrčku? No tak to si teda podělá. Ty máš taky konec, jo. Česty, česty, česty. Nejsou? Tak nic. Škoda. Strašně mě mrzí, že to nedává nějaký pořádný damage, tyjo, víte co, jste už na to máte pes, všechno. Uví, co prostě co jste vše, jak dlouho jste na to všechno to. A prostě, jak dlouho jste to všechno vyráběli a teď vám z toho vyle něco takovýhleho, jo. Který, co je jako docela i slabý. Omlouvám se tomu, kdo to vymyslel, ale je to slabý. Je to docela slabý. Sem nejdu ještě, protože vím, že je tady, tady ne, nahoře. Zaskočíš si, protože vím, že tady je čest a v ní je samozřejmě hodně těch věcí. Pak vám ještě teda ukážu, kdybyste náhodou nevěděli, jak se vyrábí tady ty velký baťohy, protože já jsem vám to zapomněl nějak sdělit, protože jak jsem se stěhoval, tak jsem jich samozřejmě potřeboval kopu. Ty jo, oni jsou ale strašní zmetci. Čekat, zase najím. A pak se na vás vrhnu, chlapci. Tak a hnedka
tady mě přišli přivítat zombíci, tak já jim říkám taky čau. Tady to je zase prázdný. Co je tady hore nič. Co je tady dole truhla. Co to je? Jo, ten snad bude tavit. Vidíte, to je účinnost, prostě. Bude super zombie. Kde seš, vole? Já s tou chci bojovat. Spawne se někam do háje a mě tady nechá. Co to je? Tady je ošklivej. Tak tady seš, no. Ježiš, to je jeden hit a čau. To je netopír. Čau. Já si myslím, že tady pod těma schodama, jestli si to pamatuju dobře, anebo jestli si to jenom myslím, že čet, ne, není tady čest. Vchody. To vás je ale kopa, hoši. Spawneru se bitkařím, no to je super. Takhle ale vždycky řve ten můj panáček, když se topí. A jako vozap. Jo, dobrý. Neboj se, já už si jdu pro tebe, no tak. Já vidím, že budeš schovývalost sama. Jsi zmasakrován, smíř se. Čus, ty tady sedíš tak pěkně na zadku. Tak, trošku mě mrzí to kladivo, čekal jsem takovou jako výjimečnou věcičku, pořádně prostě nějakej, víte co, ještě takový ten strašlivý zabiják mobů, jo, nebo já nevím, jak bych to přirovnal, ale prostě něco fakt jako brutálního, něco praštíte do moba odletí 400 metrů a a už ho v životě neuvidíte. To by bylo taky super, nicméněž. Takže jsem vám zapomněl říct, že jsem si opravil bodky. Opravil jsem si bodky. Co tak na mě koukáš? Již tady je chest a... Tak, kde se obsluhal baťoch? U tebe si vezmu, no, když už seš to ty. A když už jsem si vás oba zbalil. Škoda. Baťoch do baťohu a v něm baťoch a do baťohu baťoch. Nebylo by to luxusní. Tak styck. Berem svou styck. A jdeme. Co tak řízkáš, prosím tě? Ti nikdo neuslyší. Hell. Slepý.
Tohle to nikam nevede. Tohle to taky nikam nevede. Tady bude garda zombíků. Nenávidím pavouky. Zvláště v temných prostorech. Tak co tady bylo? Tady to je selezlo dolů, takže happy. Vytnem sem. No to jsi užil, kámo. Tady z druhé strany je česta. Je. Living Angot. No ten je ale superovej. Omlouvám se za moji strašnou angličtinu občas. Ale moc šancí jaký zdokonalit jsem ještě pořádně nikdy neměl. S ním jsem nebyl nikde. Ach, ten skeletonní zvuk. Co to jako má být? Bude cesta asi k bosákovi, jak to tak vidím. Divný. Je to tu samej div? Hustě, ale hlavy berem. Se vystali na poličku, víte co? Jako jsem je zabil. Taky trofej. Taky trofej. A jako tohle co má být co? Obrazová místnost nebo jako? To je všechno? Co dál? To jsem ještě nebyl. Ale byl? Nebyl. Co tady děláš? Co to je? To je zmasakrován, připrav se. Já se asi vrátím, protože já jsem nějakým jiným dungeonu. Od toho jsem se to dostal. A oni mizej a nic z nich nepadá. Ještě že tady to je dobrý. To je taková moje jistota. No já radši vlezu zpátky, jak to tak vidím. Aha, tak tady to asi nebylo. Tamhle to bylo. Vřískající opice jsou tady, nejsou? A tady bude boss. Tak, tady bude bosák. Říkal jsem, tady bude bosák. Jaj. Žádnej boss. To jsem se mlezl úplně zbytečně. Ne, zbytečně ne, vlastně jsou tady ještě furt ty truhle.
No a je další living. Tak kde se plnit. Jo, tohle to přesně znám. Krutej život plnění. A pak to zase třídí, no to bude peklo. No, já to dělám občas i rád, čoč. Já vím, že mi to nikdo nevěříte, ale já to fakt občas dělám rád. Z tohohle pak určitě bude něco dostavit a další baťůžek. Nic moc. Další. O, to už se mi začalo líbit. Tak tohle už zase kleslo. Tohle je super. Počkat, ještě tohle. O, další tady ty věcičky. Ty jsou velice husté. Nejde třeba do většího baťohu, malý baťoh? Ne, tak nic. Zkouším jako vyjednávat, víte co. Tak. Tak, mrknem do toho. A je to. Ještě, víte co, já to asi možná ten díl trochu prodloužím tím, že se mrkneme do tamtoho dungeonu. To by nebylo tak úplně na škodu. Bychom ho tady vyzabíjeli totálně. Tady bude nějaký příchod ze zhora. Takže asi tady půjdeme na bosáka. A vynahradíme si to. Mám takový špatný pocit, že je to ten golem. Špatněji teda spíš dobrý. A najednou vás tady jde legie. Čekat, tady není, tady taky není. Tak sakra kde je? Tamhle. Tak, to víte co už zvyk. Věnujte se mě trochu chlapi, ne? Když jsem vás jako probral, tak byste se mě mohli věnovat, ne? Vidíš to? Máš tu čest a přežiješ svý kamarády. Což je strašná výhoda. Jak už vím. A styky se hodí. Nikdy nevíte, kdy se vám nějaký tenhle ten klacíček může hodit. Tak, snad jako baťky jsou ještě celkem prázdný, takže by to jako mohlo být. Tak jedničku a zdrháme na bosáka. To je všechno. To je vlastně... A sakra. Tyhle ty rozpadlý chodby věští, že bos je za rohem. Zlatý diamanty. Snad to je nějaká trolící pastička od toho autora. To se hodí. Tak, Cooper. Viděl jsem ho. A nelžete, že jsem neviděl. Ne, co to bylo železo. Člověk úplně změní hodnoty, vám řeknu. Předtím ty železo, jo, dobrý, ty na začátek super. A pak už je železo, zase železo. A já chci tamten a vůbec jsem nechtěl tady to a sakra. Já tě spraskám, počkej.
Co ty? A je po tobě. Co dál? To se taky hodí. Tak kdy už budete mít tady bose? Já jsem občas zaskočím, víte co? To je zase žrádlo. Já se z toho jídla jednou zblázním, no to... Toho vždycky je. Penček. Tak nic. Tak, asi tudy. Překvapivě. A když se náš hrdina dostal až do této síně, tak bude pokračovat dál. Tak nic. To je smůla, vidíte, pane. Jej. To není taky tak špatný. Začal se mě to docela i líbit. Další! Víte, že 3 na 1 je nefér, jo? Jenomže to by ten jeden nesměl mít ohnivý meč. Nebo meč s upgradem ohně. Ne, jak to říct? Meč, který zapaluje. Jo, to by šlo. Sice to zní tak trochu ujetě. Jako hodně věcí, ale jako... Jde to. Dostavit, dostavit, rychle dostavit, ojt. Ne, nejsem odsas, abych tam znova šel. No, i když mohl bych. Nebylo by to úplně... Úplně tak marný. Jako bych toho doma neměl dost. Kašlu tady na to. No hloubš už to snad nejde. Ty jsi mě praštil, ty jsi mě praštil, co si myslíš? Čau. Čau. Jo, ono jde ale vlastně tady ještě z flintu jde. Co? Sobka? To snad... No to si děláte srandu, ne? Dále, prcku, kroč se. Já jsem na vás byl milej. Čau. Ne, do lávy ne, na to zapomeňte už. Zase až tak blbě si nehrám. Ještě si mě přitáhni. Přitáhni si mě a je po tobě. Tak. Jsi tu schovaný. Jak držím obouma rukama ten mrňavej krumpáč. No ten rozkušnej. Hned bych mu dal pusu asi tak. Vůbec. Co taky spawnery? Jo. Co to je? Já čekám nějakýho bose k sakru. Co to je? To je nějaký error. To jsem byl. Tak má asi fakt líst vejš, nebo já už nevím. Ty vago. No nic, já to asi ukončím a pak budu muset vylíst přes tu sopku. Asi tě to bolí, co? No nic, takže lidičky, mějte se. Když tak like, odběr, koment, však to znáte. Mějte se, žijte blaze a čes.